Před každým zápasem jdu do šatny o 2 hodiny dřív. Mám rád to ticho. Potřebuju se soustředit na svůj zápas. Každý má své rituály. Pomáhají se soustředit. Pomáhají motivovat. Pomáhají relaxovat. Pomáhají vyhrát. Vítězství je povinnost. No já nevím. Podle mě to nefunguje. Já jsem si to koupil, ale smrdím pořád stejně. To teda smrdíš. No, říkám. Já s tím doma zabijím mouchy. A do toho. Jo, dík. Minule tam čeče běhal jak nudle bandasce. Tak to se asi tím směrem biotiávil, vidíte. Já tyhle ty hošíky na galovaný teda moc nemusím. Co si myslíš, že když je jednou za týden v televizi, že je něco víc, nebo co? Přitom, když vyhrajou, jak se požerou, když požerou. Ježišmarja, ty kluci víš, že musí makat, ty vole. Od rána do večera na hřišti. Ty vole, jsou stejný jako my, akorát co nejsou za týden v televizi, ty vole. Od rána do večera dřív, když ne, tak sedí v nějakým blbým autobuse, ty vole. To jsou těžce vydělaný prachy, ty kluci si to zaslouží. Dělají, co je baví, a pak se sedou do autobusu, tak tě posede do autobusu, vole, na 8 hodin. Jsou výborný, ty vole. No, jasně. Já ti něco řeknu. Já mám pocit, že prostě s tím mluví závist. Ne fakt? Ty prostě jim závidíš. Ale. Dovolíte už, jako mějte. Co děláš? Co blbneš, Jirko? Nic. Co je to, tohleto? To jsou ženský, ty vole. No to jsou ženský. Když se náhodou ženský fotbal líbí. Je takový neinvazivní, neagresivní a má takový svý jako specifika. Ty vole, to mluvíš, vole, invazivní, ty vole. Mně se prostě jako ženský fotbal líbí, no. Holka moje hraje ve Spartě. Ne! Jirko! Je to pravda? Je to fakt pravda? My to víme, taky jsme na ní patřičně hrdí. No to ale nemůžete být jenom na ní, protože to já jsem jí u toho držel. Víš, jaká to je dřina v té pubertě? To není prděl, vole. Ticho, to je moje zásluha. Bude hvězd. No proč to přepnul, ty vole? Počasí. Pojď do hajzlu. Platím. Co tady vypaluješ zobák? To je spajtané. Sedíš si tady na vejcích a chlastáš mi pivo z místopky, mazej za pípu. Platím. Ale ti je repre, vole. Říká se prosím. Co? Prosím, pane boss. Šmarja, spočítej to na něj. Jo, to byl fakt. Uboží. Ale no tak se neurážej. Já se neurážím, ale tady nebudu. Jdu domů. Dej si pivo. Ale nedám si pivo. Nazdar. Třikrát kola loka, 24, jo. Dej to Jarmilce. Nemůže být deal. Víka nemůže. Stěda jeho tam těpa. Jau, au, co nespíš? Co připravuju se na trénink? Zítra přijede Lucka. Jo? Já bys u toho usnul. To ne, to neboj. To, to znám. To dělám. A to... No. Karel Pomorský a po ně Martin Jiránek. Byl tam Wolf, ale k hlavičce ho ne... Kde máš kopačky, Jirko? Ježišmarja. Kdybych měl kopačky, se dole na dřevě, ne? A tam nejsou. A kde ne? No nejsou. Přemýšlel. Snídaně máš na stole. Kde je cukr? Kafičko jsem ti osladila. Tady máš sport. Děkuji. Za ty kopačky, že jsi tak pěkně vyčistila. Prosím. Dělej, utíkej, naraž si to s ním, dej mu to, dělej slalom. Ale máš balón, vidíš? Co se tu tam děje? Já nevím, člověče, já tomu
sám moc nerozumím. Jirka si totiž koupil instruktážní DVD z tréninku Manchester United. Aha. Dobrý den. Nazdar. Dobrý den. Jsi nějak vyrostla, Klárko? Já jsem Lucka. Jsi nějak vyrostla, Lucko? Jak se má železná Sparta? Hrezli. Rouhej se. Ty se už připravíš dospělýma, jo? No. Tak to by si asi tohleto vládla levou zadní, viď? Tohleto, to jsme dělali už v žácích, akorát ten táta to nějak divně rozestavil. Co? To kolečko mu přeci vůbec nemůže vyjít. A když se tamhle hromadí, tak to je přeci úplný nesmysl, ne? Teď to vychází, že si musí nahrát sami sobě. A to tě učí ve Spartě tohleto? Ne, při matice. Co jsi to koupil dneska? No tak mluv, jak se ti líbil trénink. Dobrý, viď? No, hezký, no. To víš, jak se zajímám furt o ty nový trendy a o ty techniky a to. A je zajímavý, že se to dá jako aplikovat i na tom výkonnostním fotbale, víš, těch velkých klubů. No. Jo. A třeba dneska to kolečko, jak jsme dělali, viděla jsi ho? No. No tak to kolečko, představ si, to jsme dělali dneska prvně. Poprvé a kluci se hned chytli, to je skvělý. No, hele, tati zrovna právě to kolečko, víš. No. Co? No ne, nic, to je jedno. No ne, tak to řekni. Ne, nic. No ne, počkej, Lucenko, jak to řekni. Ne. Lucino, tak to řekni. Ježiši, hrozný to bylo, příšerný. Vůbec nic, prostě ani balon jste si nevyměnili. Až v té Spartě podepíšeš profesionální smlouvu, tak mě poděkuješ. Jednou pochopíš, že jsem to s tebou dobře myslel. No co? Nebo ty si snad myslíš, že jenom talent jako stačí? Nestačí, holčičko. Jako talent to máš po mně, to jsem hned poznal. Ale talent bez píla, bez dřiny prostě je k hovnu. Jirko. Co? No co, no promiň, no. Nebo to si snad myslíš, že ty nejlepší fotbalisti, co jsem tě lepil nad posteli, byla holka, že makat nemuseli? To se pleteš, holčičko. Ty na sobě makat museli, dokonce víc než všichni ostatní. Všichni tyhle ty, Ronald Koeman, Maldini, Skuhravý, Maradona, tyhle ty. Maradona byl feťák. Prosím? Říkám, že Maradona byl feťák a že běhal rychleji než všichni ostatní, jenom protože měl v sobě kilo koksu, to ví každý. Slyšel jsi to? Já si tak matně pamatuju, že on opravdu trošku fetoval. Co to meleš ty? Co ty o tom vůbec víš ty? Co ty se do toho pleteš ty? Co jsi mu provedla? Nic, trochu jsem mu strpla trénink. Kolikrát jsem ti říkala, že s ním o těchto těch věcech nemáš vůbec polemizovat. Je to nemá smysl. Tak, tady je to. Kokain a jeho vliv na organismus. Tati... Buď ticha! Takže, holčičko, kokainem si žádnou fyzičku neuděláš. Můžeš díky tomu získat trochu jako zostřený vnímání, možná rychlejší uvažování, ale kokain, rozumíš, k lidskému tělu, kde jsou svaly, šlaky... Tati, já jsem se stala hrát fotbal. Cože? Přestala jsem hrát fotbal. Co teda hraješ? Já budu modelka. Vybrali si mě z jedné agentury a ta paní říkala, že mám jako docela dobrou figuru a že kdybych na sobě zapracovala, takže to můžu docela daleko dotáhnout, takže... Ty jsi to věděla. Prosím tě, Jirko, já se to dovídám. Ty jsi to věděla! Jsi to věděla, nekecej! To. Nazdar, Jiřino. Čau. Ahoj. Udělej mi pivo a velkou vodku. Jsem ti špatně rozuměl, cože to chceš? Tak malou, no. Ty se rozvádíš? Ahoj. Ahoj. Co ty tady? Tak, na pivo, normálně. Co je? Nic, no. Jirko, co je? Maradona bral kokain. Věděl jsi to? No jasně, to je známá věc. Myslíš, že to mohlo mít vliv na jeho výkonnost? Ale já mám takovou teorii. Od té chvíle, co jsou zavedeny antidopingové kontroly. Objevil se nějaký nový Maradona nebo Pele?
Počkej, ty myslíš, že plné taky fetoval? Vůbec bych se nedivil, kdyby mu z těch amazonských pralesů vozili houbičky rovnou do šatny. Víš přeci, tady Jarmil taky fetuje a na jeho výkonu to vůbec není poznat. Já jsem nikdy nevěděl přeběhnout hřiště. Ty jo? Ne. Ale Jarmil nefetuje, tráva to je něco jiného. Tráva zpomaluje, to je relax. To není adrenalin. Hele, hele, pojďme. Jarmilku, nespěchej. Jo, v pohodě. Pohodě, víš. Pohodě. Hardo. Já bych taky se potřeboval. Nepotřeboval. Zrelaxovat. Potřebuji. Ne, promiň, ty vole, jsi jediný chytrý kluk tady, ty vole, nemůžeš se to zastavit. Lucka odešla ze Sparty. Cože? Řekl, že jí fotbal nebaví. Keca. A co chce dělat? Nějakou modelku, nebo co? Modeling. Chce být jak ta Hrdzíková, nebo ta Kocourová, vole, tyhle ty. Mě to zabije, vole. Jardo, ty vole, mě šla. Kurva. To bude dobrý, Jirko. Nevím, vole, to už nikdy nebude dobrý. To je špatný, vole. Co blumneš? Nevím, těším se, vole. Ne, dobrý, já nechci, já se rád dívám. Jo. Jirko, tata ti. Vdechni to a drž. Vydrž. No, dobrý, pust. Ale ne toho jointa. Jako, vydechni, tak. Fuj. To jsme jak pochcaný seno. To máš za to seno, ty jo. Tohle má být jako relaxace, tohle mě má jako zbavit problému, ty vole. To si to moc maluješ, Jirko, to nezbavuje, to oddálí problémy. To se mnou vůbec nic nedělá, ty vole. Klid, ještě si jde, ještě. Se na poprvý stává každý den. Přesně, vrn. Přesně. Ještě, jo. To stejný, říkej mu to. Natáhni, vdechni, drž. Drž! To pust už, no, vdechni. A já jdu chcát. Já jdu taky. Pojď ktát. Raketou na Mars, poletíme zas, ty a já. Mám takový pocit, jako by ty moje zuby se... Ty vole, kluci, kde se točí zuby, ty vole? To nevyšlo asi, Jirko, no. Ty jo. A to se na poprvý skrává každýmu zubem. To je normální. Mě se točí zuby, ty vole. Co? Zavrděj, ty vole. Ty vole. Ty jsi kapitán. Ty jsi kapitán lodi, vole. Ty jsi kapitán lodi. Já točím. Ty tady děláš? Vysvětím. Jako... Já myslím, že by ses měl Luci omluvit. Co je to s tebou? Nic. Vy ta holka se tě bojí. Dřív jste se měli tak hezky rádi. Bude ti blbě. Lucka má kluka. Kdyby se tě nebála, dávno to víš. To je výborné. Že jo. Pořád to tají, nechceme o něm nic říct. A má po tobě tohleto. Je výborný, že má kluka. Aspoň se v ní bude starat, až ji vidím. Cože? Až vidím. Co? Ty dobře si rozmysli, co mi tady teďka říkáš. Dobře si to rozmysli. A víš co? Ten její chlapec přijede na víkend. Tak se na to dobře připrav. Víš co, jak chceš? Žádný vyvařování, žádný podstrojování a hlavně žádnej fotbal. Co to je?
Hadě do prdele, Jardo. Hele, tati, paní Hnátková v krámě říkala, že si prý včera 2 hodiny přesvědčoval, že jí pes mluví francouzsky. No, to je strašná sranda. Tohle to není sladký. Já jsem ti tam cukr dávala. No, proč to nezamícháš? No, tak si to zamíchej. Stejně to všechno tvoje vina. Že jsi mě nechovala tak hnusně, kdybych se nějak nevytočila, tak bych to nikdy to... Bych si to nikdy neto neaplikoval. Ale něco ti řeknu. Měl jsem díky tomu aspoň krásný sen. Zdalo se mi, že hraj za ten slavný Bayern Mnichov. Jako ta dcera toho šťastného, jako ta Pavlína. Jenže ten sen trval jenom chvilinku. A pak už jsem se probudil. A víš, co se stalo potom? Nevím. Po tváři mi tekla. Takhle veliká slza. Protože jsem se najednou probudil do té hnusné reality. Když jsi zradila svýho tátu. Zradila si všechno, co tě naučil. Zradila si svůj tým, svoje kamarády tam. Když jsi zradila Spartu, ty jsi normální zrádce. Tohle udělat kterýkoliv hráč v mým manšaftu. Ježiši, tak... prosím tě, v jakém manšaftu? V mým manšaftu. V jakém manšaftu to mluvíš? To mluvíš o té bandě těch zoufalců tam? Prosím tě, jste tady všem pro smích a ty nejvíc. Jo, a já proč zrovna já? Proč? No, protože ty jsi ten trenér, ne? Ty jsi tady ten trenér. Já jsem trenér. Jaký ty jsi trenér? To jsem. A se podívej tamhle na ty kazety, mami, prosím tě. Podívej se na ty kazety, jak vypadá trenér. Nebo se zeptej mě, mám ti říct, jak vypadá trenér. Jsem na rozdíl od tebe aspoň v té Spartě byla. Amatér, fakt. No tak řekni schválně, hele, kolikrát se takhle s klukama sejdete, co? Sejdeme se třeba 3x týdně i. 3x týdně. Na pivo ale možná, ne? No a co? I to je důležitý, prostě být v kontaktu s klukama jako s týmu. Hele, a prosím tě, a kolik se vás tak sejde? 6, 7. I 8 třeba. A v kolika lidech se hraje fotbal? Tak ale teď ti něco řeknu. Dobře, tak máš chlapce, kvůli němu ses vykašlala na fotbal a svýho tátu, ale něco ti řeknu. Já ode mě neuvidíte ani korunu, rozumíš? Ani korunu ode mě neuvidíš. A to, jak jsem řekl, že tě vydědím, tak to samozřejmě platí. Zelená je tráva, fotbalová sláva, ten, kdo gól dává, tak ten vyhrává. A nadšení a víra je ocelová síla, i když jsme tu díra, každej to no. Ví. Máš to nějaký křivý, Václav. A víš, že ty to máš rovný. No boj, Lucinko. Odpoledne pro tátu skočím a on ti ostudu neudělá. Má ten tvůj rád fotbal? No, docela jo. No, tak to si budu s naším tátou rozumně. Počkej chvilku. Chtěla jsem ti je dát už dávno. Tak, takhle jsem vypadala. To je krásný, mami. No přece spolu nebudete žít na hromádce. Pojď si je vyzkoušet. Pojď. Ahoj, Jarmile. Nastává, Jiřino. Jsi tady sám? No, jsem. Tak to je dobře. Jarmile, já bych o tobě něco potřeboval. Junta! Ne, zbláznil ses. To ti právě chci říct, to minule, to byl úlet. No jasně, to byl takovej úlet, jak jsi to táhl, to bylo skvělý. Ne, to nemyslím, ty, protože já, mě nebylo dobře, víš, já jsem měl problémy s holkou a měl jsem jako depresi a všecko a to. A já prostě ty drogy nesnáším. Počkej, ale úlet není žádná droga, ne, to je ne, z toho života. Ne, nechci, fakt poslouchej. Kdyby mi třeba příště bylo mizerně, třeba stejně tak, nebo třeba i víc. Jasně. Třeba bych tě i o to prosil, ať mi tu drogu dal.
Sedavej mi. Slib mi to, že slibuju, ne, slibuju. Nedám ti to nikdy. Díky, díky. A teď počkej. Něco daleko důležitějšího. No, no. Hlavně to nikomu neříkej, prosím tě. Jasný přísah. Slibuju. Čus. Sečka. Čau. Ahoj, kluci. Ahoj, ahoj. Tak. Ahoj, promiň. Tak co je novýho? Jiřino. Normál. Jsi zdal na fetry. Já myslel od teďka, Jirko. Tohle ty jsi fakt hovado, ty vole. Ne, ale jdou, já jsem ne, ty mi prosil až teďka. Dobře. Až teď jsem ti to slíbil, no, tak... Co mám ne, ale... Nevím, mu to asi nesedlo, není zvyklý prostě. Co je? Vecni se trošku, ty vole. To nějaký omdlelý. Pojď ale do nich, jeden trošku! Jirko, tohle máš dělat ty, ale kurva, ajs. Ty vole. Jirko, je ti jedno, že z každého našeho výkopu mají oni šanci? Kvůli tomu tady jen cíká týdně, ty vole. Jarmile. Jardo. Nedej mi na ješky, Jarmile. No, Jarošku, já chci jít domů. Jarmile, půjdeš domů, až ti řeknu. Jirko, já ti chci říct jednu věc. Jestli můžeš předvádět na hřišti to, co dneska si předváděl na hřišti. Tam nebylo nic z toho, co jsem říkal. A ten vybudovaný respekt by si prostě ztratil. No kde seš? Mariánko! Už na tebe 2 hodiny čekáme. Jirko, přestaň trucovat. Dobře, jak chceš. Jenom jsem ti chtěla říct, že na gauči dneska spát nemůžeš. Tam spí Tomáš. Jaký zase Tomáš? Přítel naší Lucky. A mě se nestane, já se vyspím. Dobrý den. Já jsem Tomáš. Přítel vaší Lucky. Co? Že ten Lucinej kluk, že to je vápeník. No ale já věděla, že to je vápeník. No, ale to je ten vápeník, rozumíš? No. Ten vápeník, to je Tomáš Vápeník. No jo, jmenuje se Tomáš Vápeník. Seznámili se s Ludkou na nějakým modním večírku. Ale to je Premier League. To je reprezentant. To je 47 reprezentačních startů. To je kapitán. Jirko, prosím tě, teď víš, že fotbal jde úplně mimo mě. Ty vole, to je reprezentant, to je... To je hrůza! A co se tady válíš, mazej na snídaní, dělej, to je malý mozek! Já už jdu! No tak dělej! Bože! Tak co, Bruckner? Dobrý. Jo? Honí vás, viď? To k tomu patří. No jo, no. To je pan trenér, to je kanon, trenér, to je Keký Petra. Chceš cukr? Ne, díky. Kde je cukr? Tam. Já to přinesu se. Já to přinesu cukr, počkej. No, dej si. Stačí. Ne, nejdu se. Cukru máme dost. Máš energii. Říkal mi kamarád, že když jsi jako trenér, jako dobrý trenér, tak musíš mít trochu tady. No. No, jako aspoň trošku, jako no. A pak buď to musíš být jako zarputilé, jako bejk, nebo dobrý fotbalista. A ten Bruckner, co on je, jako z toho, co on je? On,
Tak on má od každého něco. Jo? No jo, no, já taky od něj jsem převzal spoustu takových jako taktických věcí. Fakt? No, fakt. Tak musel jsem to samozřejmě jako modifikovat tady pro zdejší kluky a to víš, to jsou takový polená, to... Jo, já ti to ukážu, jo, počkej, recept tady, počkej. Ty kluku, ty se mi líbíš. Tati, prosím. Prosím tě, promiň. V pohodě. Nedáte si ještě bábovku? Ne, děkuju. Je dobrá. Vemte si. Když tak později. Hele, tady to mám, Tomáši, hele, dívej se. Tady to je ta finta, jak u toho praporku, jako si zavazuje tkaničku hráč a druhý bere balón a takhle za to zabíhá. A tohle to je to 2-1. Tohle je tvůj post, to tady hraje u nás Jarda Kužel. Jo, tady. Je dobrý. No, to Jarda je nejlepší, to je tady úplně nejlepší hráč. Ty kluku. 70 cm, 90 kg. Přestaň ty. Jo, taky mám úplně nejlepší sbírku fotbalových kazet v okrese. No, až si Lucku vezmeš, tak to bude svatební rád, to budeš čumět, to. Tak, ale a neříkal si náhodou včera, že ji vydědíš? Co to meleš? Jsem na ní hrdej. Hrdej jsem na ní. Hrdej jsem. Já jsem věděla, že to s tím vyděděním nemyslíš vážně. Zeťáku. S ničím si nemusíte dělat starosti, Tomáši. Lucinka bude mít šaty po mně. No co, no trošku zažloutli, ale pořád ještě ujdou. Jo. A mám tady vlastně ještě naše svatební fotografie. Byl tam tehdy celý mančaft Slavoje. No jasně, to byl úplně celý mančaft, náhradníci a to nás trénoval ještě Hnátek. On je mrtvý už. My teď, to já to trénuji po něm. Já ti přinesu pro ty, skočím ty kazety, ať víš, do čeho jdeš, jo? Počkej, promiň, já hned se hned zespoň, nebo já se hned vrátím. Jo, jo, a já donesu ty fotky, jo? Hnedka. Vypadáš v tom dresu báječně, Jirko. Co? Škoda, že jsi taky nereprezentoval. No, víš, to je štve. Ale kde je ta kazeta? To nevím. To myslím, to z toho nároďáku. Kde je? Nevím. To byl léč. No, ty vole. Raketou jen já.